Jakož nemám suva, nemohu a chlapíček AFK, tak to musíš najít na YouTube Jon Mariánek. What the fuck? Není to ten postižený? No, I really need to make a fucking reaction, but I don't even want to, bro. Like, why not? It's just bro, fight bro. Him, bro. You don't understand that. What? What the fuck? Co mě dělá Jake Paul? On zaplatil? You would no, I so know, good. But I didn't even want to make this reaction to this video. Though. I want to just fucking say, yo, let's fucking fight. Stop being a pussy. But you would fucking kill this kid. What the fuck? Why is he hating so hard? I don't get it. Like, bro, that's all they do. They literally. He's like a PewDiePie of the check. 10 times worse, bro. And look at his fucking trash ass setup, bro. And for like 700,000 subscribers, bro. Looks like fucking the shitty version of Nick Crompton. Bro, this is Nick Crompton check. Like, what is this? Bro, he's smoking cigarettes. Ah, that's where I leave. He probably smokes cigarettes backwards. Hele, tak jo, lidi, ty vole. Hodně z vás se mě ptalo, ať natočím reakci, nebo jestli udělám reakci na vládu. On je jeho střiháč? What the fuck? Řekl jsem si, že teda nakonec jo. Včera jsem si to video pustil poprvé. Protože já jsem vole, byl v Miami, byl jsem teď trénovat 2 týdny. A neměl jsem vůbec čas teď točit nebo dělat něco jiného. Takže jsem si řekl, že na to dneska udělám nějakou reakci. Včera jsem si to pustil a mám pár komentářů k tomu, ale jako... Myslím si, že ty vole, jestli máte IQ větší než tady nějaká tady ta krysa vole z paneláku, tak si myslím, že vám jako dojde, o co mě tam šlo. Já vám tady teď pustím ten TikTok, který jsem udělal předtím, jsem odletěl do Ameriky. To vlastně vysvětluju, ale proč jsem to všechno dělal, tady ty pičoviny. To bude nejdůležitější video, co na For You page na TikToku dneska uvidíte. Jestli jste mě tam viděli, tak mě asi nemáte rádi. Mým cílem bylo urazit a naštvat co nejvíc Čechů, což si myslím, že se mi teda povedlo. Nedělal jsem ty videa jenom kvůli tomu, že bych ráno rád vstal a četl si, kolik lidí mě nesnáší a jak mě chcete vole přejet vole na chodníku, jaký pičoviny. Dělal jsem to právě za úkolem toho, dělat tohle video a chtěl bych, aby ho vidělo co nejvíc lidí, kde se právě chci chovat normálně a vysvětlit vám, jak jsem se dostal do Ameriky, jak jsem pěkný první milion a takový informace, který si myslím, že já bych ocenil před 3-4 rokama. Jsem vlastně jediný Čech, který takhle něco v Americe dělá, kde vás můžu vlastně vzít sebou a ukázat vám, jak tam všechno probíhá a tak. Ale jdem si to pustit, ty vole, jdem si podívat, třeba vole, jsem čurák, já nevím, jsem vole otevřený všemu, vole, tak... Co lidi moje vládě a dneska tady se jdou vole fucking maravíš. Mně se líbí vole, jak máš vole v tom titlu toho videa vole extra cringe vole a začínáš video tady tímhle vole. Co lidi moje vládě a dneska tady se jdou vole. Čau je. A dneska ukážem fakt největší Hej píčo ty vole, ze všech lidí vole z Česka, který si můžeš vybrat, aby mě hejtili vole, si vybereš tady tohle vole. Jako, ty pičo. Já jsem fakt největší odpad, co jsem kdy viděl, kámo, nevím, jak to mám. To je absurdní všechno, ty vole. Jake Paula je Čech. Nevěřím, Horste. Nevěříš, že nejlepší kámoš Jake Paula je Čech? Kámo, prostě když je nejlepší kámoš Jake Paula, tak prostě ten člověk je úplně jinde, vole. No, tak kámo. Představ si, že... Najednou Jake Paul hledá uklízeče a ty se přihlásí a začne se oblíkat jako on, protože já nevěřím, že tenhle typ je nejlepší kámoš Jake Paul, co si myslíš ty? Já jsem to udělal vole všechno jenom z důvodu, aby mě prostě, zní to debilně, ale určitě, jestli máte mozek, tak to pak dává smysl. Já jsem chtěl co nejvíc lidech jako vyvolat nějakou reakci, ať už je to, že mě nesnáší, jo, nebo ať už je to vole, jak jsem to dokázal. Tak ať už je to jakákoliv reakce, jak mi bylo jasný, že to bude mít prostě zlídnutí a tak. Já vole, ať už flexím cokoliv to je, vole, ať už je to to Lambo, nebo vole ty peníze, nebo... Že jsem nejlepší kámoš Jake Paula, nebo že kde trénuju, co dělám, tak vole, všechno je to na konci pravda, jako já to flexím, podávám to vám v takovém s... Přes stejně inteligentní jak ten Jake Paul, ty vado. Stylu, že jsem se choval jako úplný čurák, ale všechno je to pravda, viz podcast.
And we got my boy John, one of my best friends. Yeah, what's good, boys? The face of Abercrombie and Fitch, you see what it is right now. Nevěřím, že tenhle týpek je nejlepší kámoš Jake'a Falla, co si myslíš ty? John, one of my best friends. To je takovej kripl, kámo, namyšlej. Hele, podíváme se na jeho ten, jo? Instagram. Tady se lidi podíváme na to, jak se třeba takový nejlepší kámoš Jake'a Falla prezentuje. Jak je tady vedle toho Falla, kámo, to je fakt šílený na jednu stranu, ale. To je fakt šílený na jednu stranu. Ale ty vole, já si myslím, že ty prostě nevíš, jestli mě máš závidět, nebo jestli mi to máš podat ve stylu, vole, že jsem nejvíc namyšlený kokot, který, vole, to nějak dokázal, vole, a nemůžu si prostě objasnit, jak, vole, tak to je takový. To je divný, že člověk, který je v Americe, prostě, tak pořád má tady tuhle mluvu, kde za každým druhým slovem je vole. Že se to jako nenaučí, když tu češtinu nepoužívá. Nejpůsobí na mě jak... Flashengre, Tak je to metrosexuál, no. Každý metrosexuál působí takhle. We'll be right back.